Ahoj, já jsem Evers a chtěl bych tě přivítat u dnešního nového videa. Dneska se opět společně podíváme na další díl ze skvělé série Mapy od fanoušků. Tak jo, pohodlně se usaďte a pojďme na video. Tak jo, přátelé, pojďme se podívat na dnešní poslanou mapu. Každopádně, pokud mi i ty chceš poslat mapu, tak aktuálně teďka na obrazovce je e-mail, kam mi mapu můžeš poslat. Je vhodný ji vložit například na Uložto, nebo někde, kde prostě zkrátka jednoduše vydrží dlouho. Každopádně, pojďme se teda na to vrhnout. A jinak dneska je venku tak brutální vedro, že doufám, že tady při tom natáčení neskolabuju, protože tady mám tak 30 000 stupňů, takže mi držte palce, snad to stihneme dotočit. Kdybych byl trošku nevrlej, tak se za to omlouvám. O mapě pravidla uvítání a start, takže dáme asi uvítání. Ahoj, vítám tě na mé mapě, snad se ti bude líbit, předem se když tak omlouvám za chyby v textu. Úplně v pohodě, nevadí, já stejně budu číst jako dobytek, takže myslím si, že to ničemu nevadí. Tak, pojďme kouknout na pravidla. Nepodváděj, měj game mode adventure. OK, takže adventure, tak dáme adventure, máme adventure a pojďme tady dál a dáme o mapě. Na mapě tě čeká parkour, quiz, skok do vody, mapu postavil Pike.cz. OK, děkuju moc za mapu. Každopádně pojďme se teda, přátelé, na to společně podívat a vrhneme se na start. OK. Tady je teda skok do vody, parkour, quiz a tady dole je teda konec. Takže asi bych začal tím parkourem, ať máme to nejtěžší před sebou a snad se mi to bude dařit, takže pojďme na to. Hop, hop, hop. Tenhle ten skok. Ouaj. Já ho zandal. Tak. Ou, už to tady zase dopadá. Každopádně tady ten skok prostě, já nevím, jestli máte třeba nějaký tip na to, jak tady ty skoky se skáčou, ale mě většinou nikdy nejdou. Takže když byste měli náhodou nějaký ten tipík na to, jak se tady ty skoky skáčou, tak to rozhodně uvítám a budu za to jedině rád. Každopádně tenhle ten parkour mi přišel docela jednoduchý. Nevím, jestli to je tím, že už jsem prostě zkrátka jednoduše naskillený z těch map předtím. No, určitě, samozřejmě. Ale když to srovnám teďka, já co skáču, oproti tomu, co jsem skákal na začátku, tak si myslím, že jsem nějaký ten progres aspoň trochu udělal. No, případně dejte vědět do komentů, co si o tom myslíte, jestli ten můj progres je aspoň trochu vidět. Gratuluju, dokončil si parkour, vem si Iron Ingot a běž dál, OK? Beru si ingot a jdeme na to, teleport! Super, já doufám teda, že mi ten ingot k něčemu bude, každopádně pojďme teda zkusit teďka skok do vody. Není hotové, snad mu jde v mé další mapě, OK, dobře, nevadí, tak zkusíme quiz a quiz tady je, což je dobře a pojďme na to. Jinak trošku prší, tak se za to omlouvám, kéž by aspoň trochu teďka venku skáplo, jelikož venku je reálně 35 stupňů, takže já se tady potím jako prase a snad to rychle zvládneme a rychle sfoukneme tuhletu mapu, pojďme na to. Kdy bude konečně updatovan RPčko? Brzo. Kašlu na to, je asi docela blbý, ale nekašlu na to, fakt se na tom snažím pracovat. Kolik sub smáš ke dni 36. Já bych řekl, že OK, tak ne, tak to bylo 88. Dobře, takže 880, dejme tomu, tipni. Tohle, OK, takže zkusím teďka tady. Oh, jej. Oboje je správné, OK, tak to byla trošku tady. Jak se volá autor mapy? Tak to si pamatuju. Běž. OK, běžím. Je tohle poslední otázka. Já bych řekl, že asi jo. Tak jo, gratuluju, že jsi dokončil otázky, vem si gold a vypadni. OK. Tak jo, to je nějaký tvrdý teleport. A já si myslím, že teda to už je všechno. Fakt ten
fakt ten quiz není škoda, teda jako ten skok do vody není škoda, no. Tak pojďme teda na konec a uvidíme, co nás bude čekat tady na konci. Ne. Dobře. Jo, to je asi ten skok do vody. Dobře. Tak, vložil jsem to tam a otevřel jsem dveře, hezky, paráda. Tak, pojďme sem a tady máme zjevné hodnocení mapy. Gratuluju dohrání mé mapy, mapu jsem stavěl 10 hodin, doufám, že se ti mapa líbila, prosím o hodnotí. Jakože já bych ji ohodnotil, ale já nemám čím hodnotit. To je trošku chybka, ale to nevadí. Každopádně máš tady 5 rámečků. Já si myslím, že mapa byla reálně hezká. Byla tam krásná a jednoduchá funkční technika. Všechno fungovalo tak, jak má, takže si myslím, že bych dal asi plný počet bodů. A byla rychlá, což v tomhletom pařáku, když se tady potím jako prasátko na rožni, docela oceňuju, takže moc děkuju za zaslání mapy. Určitě se uvidíme opět zase někdy příště a mějte se nádherně a u dalších videí zase někdy příště. Ahoj.